Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád řekl něco o kondenzátorech, nicméně je to hodně obsáhlé téma, takže já tady určitě neřeknu všechno, ale řeknu jenom pár základních věcí. Takže toto video bude zaměřené spíš na nějaké základní zapojení a základní využití kondenzátorů, kde si ukážeme, jak s ním filtrovat, jak s ním oddělit sinusovou a střídavou složku elektrického proudu a takovéto základní vlastnosti. Jenom pro tu prvotní představu, pokud jste nikdy slovo kondenzátor neslyšeli, tak bych to vysvětlil tak, že je to součástka, která umí akumulovat elektrickou energii, takže si to můžete představit jako určitou baterii nebo akumulátor. A vy, když tam připojíte napětí, tak se tato součástka nabije a pak v ní tento náboj zůstane nebo tato energie a vy pak můžete odebírat. Tady máme schematickou značku kondenzátoru a přesně jak to kondenzátor vypadá uvnitř. To znamená, že tady jsou takto dvě vodivé elektrody, kterým se říká desky, a mezi nimi je izolant, kterýmu se říká dielektrikum. Takže tady, jak to není vodivé spojení, prostě jednosměrný proud. Když tady jak to pustím plus a tady minus, tak se kondenzátor nabije, ale pak už proud neprochází, což je právě principem všech těch časovačů, co si tady ukážem. Ovšem střídavý proud procházet může. Já jsem tady vyrobil takovou pomůcku, takovou mechanickou analogii kondenzátoru. Jsou to jak to dvě torze z pět flašek a mezi nimi je taková pružná membrána, což je prst gumové rukavice. Takže si představím mechanickou analogii se vzduchem nebo s vodou, tak tyto dvě nádoby představují desky kondenzátoru, kde může být kde nějaký prostor, aby se tam zhromažďovaly elektrony, nebo aby se tam něco zhromažďovalo. A toto je dielektrikum, které je separuje. To je ten izolant, který zabraňuje, aby tam kontinuálně tekla voda, nebo v tomto případě elektrický proud. No a já můžu kondenzátor nabít, což bude vypadat pak nějak takto. To jsem v podstatě teďka foukl vzduch tady do této části a můžeme vidět, že blána je takto vypouklá, neboli že je tady nějaký náboj. Tady je větší tlak než tady, což si můžeme představit, když to převedeme zpátky na elektrony. Jakože tady máme takto mínus, to znamená přebytek elektronů, a tady máme takto plus, což znamená nedostatek elektronů. Takže pak máme takto kondenzátor nabitý, je v něm elektrický náboj. A když teďka představíme, že já bych tento nabitý kondenzátor zkratoval, tak vlastně tady spojím plus a mínus a ten přetlak, který je tady, tak půjde do toho menšího tlaku, který je tady, a až se tlaky vyrovnají, tím pádem se kondenzátor vybije. Tak by to bylo těžké ukazovat na té mechanické analogii, takže já takto otevřu víčko a tím vypustím vzduch sem a tím pádem se teďka náboje vyrovnaly a kondenzátor je neutrální. A ve stejnosměrných obvodech se využívá hlavně té vlastnosti, že můžeme poměrně přesně předpovědět, jak rychle se kondenzátor bude nabíjet daným proudem nebo přes daný rezistor a jak rychle se bude vybíjet, a na základě toho můžeme časovat nějaké časové obvody. Teď si ukážeme takový jednoduchý pokus, kdy já nabiju tento elektrolytický kondenzátor přes odpor a na osciloskopu uvidíme průběh napětí a proudu. Ten rezistor, přes který budu kondenzátor nabíjet, tak bude zároveň použitý jako bočník a má odpor 1000 ohmů, což znamená, že každý miliampér bude znamenat 1 volt na osciloskopu. Takže jdeme nabít kondenzátor. Tak a viděli jsme, jak to dopadlo. Tady jak to žlutá křivka znázorňuje průběh napětí, které takto stoupá, a modrá křivka znázorňuje průběh proudu, který klesá. Vidíme, že zpočátku je proud velký, a potom klesá a napětí stoupá. Tady je důležité si uvědomit, že vybitý kondenzátor se chová jako zkrat, a kdybych já tady teďka neměl rezistor, tak by nic neomezilo proud, a tím pádem by tady byl velký tzv. Proudový náraz, což bychom viděli jako jiskření. A zároveň je to důležité vědět, když například navrhujeme zapojení s tranzistorem, který spíná kondenzátor, že nemůže mít obvod udělaný tak, aby tranzistor spínal napětí přímo do kondenzátoru, protože pak dochází k tzv. Tvrdému spínání, které může tranzistor zničit. Teď si ukážeme nabíjení kondenzátoru konstantním proudem. Takže zdroj mě teďka dává do systému 10 mA a kondenzátor je zkratovaný, a v okamžiku, kdy já odstraním tento zkrat, tak uvidíme lineární růst napětí. Tak viděli jsme, že napětí naprosto lineárně rostlo, a to se právě dá používat v časových spínačích. Takže když já bych chtěl například nějaký časovač, který má sepnout přesně za 2 sekundy, tak bych tady dal komparátor, který bych nastavil na tuto hodnotu, a takto bych nabíjel kondenzátor pod konstantním proudem, a až by napětí překročil tuto danou hodnotu, tak by se daný obvod zapnul. Teďka si tedy na mechanické analogii kondenzátoru vysvětlíme samotný proces nabíjení. Takže já tady mám nějaké omezení, přes které kondenzátor nabíjím, to si můžeme představit jako hrdlo láhve, a nebo já bych tady mohl dát tenčí hadičku, což by byl rezistor, kterým by omezoval průtok nějakého toho média, a pak bych kondenzátor pomalu nabíjel, pak by se blána takto postupně vypoukla sem, což je ekvivalent tohoto. Tady by tekly elektrony, které by se tady zhromažďovaly, a tím pádem by tady vytlačovaly určité elektrony. Takže dokud by se kondenzátor nabíjel, tak by tady procházel proud, což znamená, že tady, když bych takto foukal vzduch, tak tady by vzduch unikal, jak by se blána dostávala do tohoto směru.
A taky můžeme kondenzátor použít k filtraci za usměrňovačem, když potřebujeme nějaké pulzující napětí vyhladit do napětí stejnosměrného. Takže já tady teďka mám takto transformátor, který mám napojený přímo na osciloskop. A když já ji zapnu, tak tady uvidíme střídavý proud. Máme tady efektivní hodnotu okolo 120 V a my si tento proud usměrníme. K tomu použijeme tento mustový usměrňovač. To je v podstatě jako zapojení 4 diod, které společně způsobí to, že převrátí záporné půlperiody a tím pádem získáme pulzující stejnosměrný proud. Jako zátěž tady použiju 20W žárovku. A já teďka můžu použít kondenzátor k tomu, abych toto vyhladil. Takže teďka vidíme, že je tady takto lehce zvolněné stejnosměrné napětí. A samozřejmě, že žárovka svítí trochu víc. Teďka, když kondenzátor odpojím, tak se vrátíme opět do původního stavu a žárovka bude svítit míň. Tady je akorát důležité si uvědomit, že u střídavého proudu měříme takzvanou efektivní hodnotu, což je tady těch 120 V, a to není vrcholek amplitudy u sinusoidy, ale je to něco jako průměr a je to v podstatě ekvivalent stejnosměrného proudu. A když to napětí usměrníme, tak dostaneme napětí na špičkách vrcholku sinusoidy, které se zhromažďuje v kondenzátorech, a tím pádem to napětí je vyšší. Což znamená, že z těch 120 V střídavých tady teďka není 120 V sinusměrných, jak bychom očekávali, ale efektivní hodnota je 164 V. Existuje taková pomůcka pro určování kapacity tohoto filtračního kondenzátoru, a sice taková, že na 1 mA odebíraného proudu by patřil 1 mikrofarad kapacity. Takže když já tady mám teď 100 mikrofaradů, tak tady můžu bezpečně odebírat 100 mA, aniž by došlo k nějakému zvlnění, které by mohlo určitým součástkám vadit. Teď si ukážeme, jak se zvlnění zvýší, když zátěž zdvojnásobím. To, že kleslo napětí, je způsobeno tímto omezovačem. Každopádně mohli jsme vidět, že je zde větší rozdíl mezi minimum a maximum. Takže když to teďka trošku zvětším, tak tady můžeme vidět takto pozůstatek té původní sinusoidy. Protože už kondenzátor nezvládá vyvažovat prodlevy mezi jednotlivými pulzy. Teď si na mechanické analogii vysvětlíme taky vyhlazení pulzujícího jednosměrného proudu. Takže tady mám takto původní elektrický obvod, to znamená, že tady mám takto nějaký tepavý proud, který chvilku je, chvilku není. Tady mám žárovku, která mě bliká, a tady to kondenzátorem vyhladím, aby neblikala. Takže já jsem si to překreslil na mechanickou analogii, kdy jako zdroj tepavého proudu mám píst a ten, když jde nahoru, tak tady žene nějaký tlak, nějaké médium, a když jde dolů, tak se ventily zavřou, nežene tady nic, takže opět tady mám nějaké pulzy, jenomže já potřebuji, aby tady přes to zúžení, přes ten spotřebič, tekl proud kontinuálně, a proto já si dám svoji mechanickou analogii kondenzátoru a v okamžiku poté, kdy píst pojede nahoru, bude tlačit médium, tak část tohoto média potlačí do kondenzátoru, kde prohloubí tuto membránu, a část potlačí do spotřebiče, a v okamžiku, kdy se pak ventily zavřou a píst pojede dolů, tak tento kondenzátor bude tady dodávat energii do tohoto zúžení, takže tady se tok proudu nezastaví, nebo tok média. A pak samozřejmě v dalším pulzu, až se píst vrátí, tak opět tady trošku víc prohloubí tu membránu, aby pak byla připravena na další cyklus, kdy píst nebude dodávat energii a mohla dodávat energii místo něj. Teď bych rád vysvětlil použití kondenzátoru pro oddělení stejnosměrné a střídavé složky elektrického proudu. Takže jako takový úvod do problému tady mám zesilovač třídy A, je to naprosto jednoduché zapojení s jedním transistorem, pak nějakým pracovním bodem, který se nastavuje těmito dvěma rezistorama, vstupním signálem a výstupním spotřebičem. A už tady z principu zapojení můžeme vidět, že tady máme v podstatě dělič, tady máme takto konstantní rezistor a tady máme takto proměnlivý rezistor, který svůj odpor mění na základě napětí, které se přidává tady na bázi. Takže to můžeme představit tak, jak jsem nakreslil, že tady máme takto potenciometr a v sérii rezistor. Mám tady napětí zdroje a tady mám takto nulu. A já tady můžu naprosto plynule tímto regulovat napětí od nuly, to znamená úplně otevřený transistor, to znamená tady úplný zkrat, po úplně zavřený transistoru, to znamená plné napětí zdroje. Každopádně, když se mi nepodaří tady dát záporné napětí, to znamená, aby tady tento minus se choval jako plus, to by byla taková nula, a tady aby bylo záporné napětí, to znamená, aby proud tekl naopak. No a když si představím výstupní napětí, tak dostanu něco takového. Tady mám takto graf nějaký, tady je to průběh napětí v závislosti na čase. A to napětí mi tady bude oscilovat kolem nějakého bodu, to znamená, že to bude vypadat nějak takto. Tady je takto ta pracovní nula, ten pracovní bod, kolem kterého to bude oscilovat, to znamená, že někdy bude vyšší, někdy bude nižší, ale nikdy nebude záporné. No já bych potřeboval celé toto posunout nějak tak, aby to dopadlo tak, že tady budu mít nulu a kolem té nuly mě to bude oscilovat. Takže já potřebuji vlastně odečíst tu stejnosměrnou složku napětí. Teďka opět přichází ke slovu moje mechanická analogie kondenzátoru a ukážeme si, jak tyto dva kondenzátory jsou schopny oddělit stejnosměrnou a střídavou složku. Víme, že kondenzátorem prochází proud pouze pokud se vybíjí nebo nabíjí, ovšem když je nabitý na napětí zdroje, které je připojené na svorkách, tak jim žádný proud neprochází.
Já to teďka už nebudu nafukovat, protože by to bylo na ukázku celkem obtížné, ale trošku to načítuju a dám si, jak to fixu. Takže já tady takhle prohnu membránu a to je ta stejnosměrná složka. Teďka tady protékal nějaký proud, tady se nasávaly elektrony a tady naopak byly vypuzovány. Až do chvíli, než jsem se dostal na to napětí 3 V, to znamená, než jsem se dostal tady na tuto úroveň. Teďka jsem se dostal do nějakého vyváženého stavu, kdy tady mám víc elektronů a tady mám míň. A už tady neprochází žádný proud, protože už je tady konstantní napětí. No a teďka, když já tady pustím analogový signál, tak se transistor trošku pootevře a tím pádem tady na uzlu klesne napětí. Takže to se stane bude to, že takto napětí membrány se sníží, napětí na kondenzátoru se sníží a během toho snižování, když se membrána pohybuje takto, když se mění náboj, tak tady bude do toho reproduktoru procházet proud. Potom samozřejmě, protože ten signál má i svou druhou část, tak se napětí bude opět zvyšovat, jak se transistor bude zavírat. To znamená, že se dostaneme takto, kdy opět takto se napětí na membráně zvýšilo. Takže to pak vypadá nějak takto, kdy já tady vlastně nikdy nedosáhnu úplně nulového napětí, ale každopádně tady jak to z výstupu už mě půjde buď to jenom sání nebo tlačení toho těch daných elektronů. Každopádně nikdy se nestane, že by tam procházel kontinuální tok. Já jsem tady vytvořil zdroj takzvaného smíšeného napětí, a to je jak to transformátor, který dává střídavé napětí v sérii s akumulátorem, který dává stejnosměrné napětí. Tady pak můžeme vidět výsledek. Tady můžeme vidět, že takto napětí nikdy nejde pod nulu, že jak to kolísá přibližně od nuly do přibližně nějakých 21 V. Abych tuto křivku chtěl posunout o tuto stejnosměrnou část, tak aby procházela nulou. Takže teďka použiju kondenzátor a zapojím jej do série s tímto zdrojem. Tak teďka tady mám dvě křivky. Můžeme vidět, že modrá křivka je až za kondenzátorem, protože už tady má takto minus 10 V, 0 a plus 10 V. Mezitímco žlutá křivka, která je přímo na baterii, tak ta má takto od 0 do 20 V takto kolísání. Tady na osciloskopu můžete teďka vidět průběh napětí na kondenzátoru. Můžete vidět, že se nikdy nedostane na nulu, že je takto pořád na nulou a jenom kolísá. To je právě to, co jsem na své mechanické analogii ukazoval jako určité předpětí, kdy membrána je takto pořád napnutá a pouze kolísá velikost jejího napětí, každopádně nikdy se nedostane na nulu. Poslední teoretická věc, kterou si ukážeme, než přejdeme k jednotlivým druhům kondenzátoru, budou pásmové propusti. Jenom abych vysvětlil, co to vůbec pásmová propust je a k čemu je dobrá, tak jsou to tyto dvě zapojení. Z nich jedno propouští vysoké frekvence a druhé propouští pouze nízké frekvence. Praktické využití pásmových propustí je například v audiotechnice, kde já mám reprobednu, ve které mám basák a výškový reproduktor. No a já pak samozřejmě do toho basáku nechci pouštět vysoké frekvence a zároveň do toho výškový reproduktor nechci pouštět nízké frekvence. A na to právě slouží to dvě zapojení. Když se vrátím k mechanické analogii kondenzátoru, tak je nám jasné, že vysoké frekvence bude kondenzátor propouštět snáz. Je to proto, že když já tady budu takto fixou rozechvívat membránu rychleji, tak tady se samozřejmě vymění větší množství vzduchu. A když pomaleji, tak toho vzduchu bude samozřejmě míň. Což je právě ta frekvence. Cívka funguje naopak a tou právě snáze prochází nízké frekvence než frekvence vysoké. Tohle je takzvaná horní propust, kdy já mám v sérii se vstupem kondenzátor a tady mi tady propouští převážně vysoké frekvence. No když už propustí nějakou nízkou, tak tady ještě cívka, která tuto nízkou zkratuje. Protože cívka je naopak pro nízké frekvence dobře průchozí a vysoké frekvence mají problém. Takže když už se něco dostane, tak to půjde do té cívky a do výstupu už pak dostanu pouze ty frekvence vysoké. Pak tady mám přesný opak, to znamená, že cívka mi takto zablokuje frekvence vysoké a dál se dostanu jenom nízké frekvence a kdyby tam náhodou bylo ještě něco z těch vysokých, tak se tady zkratuje v kondenzátoru, protože budou procházet mnohem snáz než ty nízké a ty pak můžou jít do výstupu. Na principu dolní propusti fungují také vstupní filtry ve spínaných zdrojích. Když se jak to ukážeme a jejich zdroj, tak já tady mám takto u vstupu nějaké kondenzátory, pak tady mám takto dvojitou tlumivku, pak tady mám další kondenzátory a pak tady mám další tlumivku. A to je právě od toho, jak zdroj vysokofrekvenčně spíná, tak aby nepouštěl do sítě rušení, tak tyto vysoké frekvence, které se dostanou do vstupu, tak se takto zkratují v kondenzátorech a dál jsou odfiltrované cívkami v sériích. Teď si na mechanické analogii kondenzátoru ukážeme tři hlavní veličiny, které s kondenzátorem souvisí. Takže první je, co si tím můžeme dovolit, co do napětí. A napětí si můžeme ukázat jako napětí membrány. To znamená, že já ji můžu napínat jenom do určitého míry, než bych ji protrhl. Tady takto, když už bych ji napnul víc, tak bych ji nejspíš protrhl. A to je ekvivalent maximálního povoleného napětí na kondenzátoru, kdybych zničil dielektriku a kondenzátor by se prorazil do zkratu. To znamená, že by tady pak mohl kontinuálně procházet proud, stejně jako tady by mohl kontinuálně procházet médium, a to je pak problém. Další parametr je samozřejmě kapacita, to si můžeme představit jako velikost jednotlivých nádob, a tedy kolik energie si do kondenzátoru uložím. Poslední základních parametrů je takzvaný ESR odpor, což je ekvivalentní sériový odpor, a to si můžeme představit jako rezistor v sérii s ideálním kondenzátorem. To je něco, co limituje proud, kterým můžeme kondenzátor nabíjet a vybíjet. Tady si můžeme představit jako tyto hrdla, které mě omezují v rychlosti čerpání média dovnitř a ven. To znamená, že když bych tady toto hrdlo zalepil a nechal tady pouze úzký prostup, tak tím jakoby zvýším ten ESR odpor. To znamená, že já tady budu mít menší proud, menší průtok a bude se mě kondenzátor nabíjet pomaleji a vybíjet taky pomaleji.
Teď si řekneme něco o jednotlivých kondenzátorech. Já jsem tady vybral zástupce kondenzátorů keramických, dále zástupce kondenzátorů foliových a dále zástupce kondenzátorů elektrolytických. Začneme u keramických kondenzátorů. Ty jsou takové malé a poměrně levné, mají kapacitu od několika pikofaradů až po několik stovek nanofaradů, řekněme. Jsou spolehlivé a není u nich důležitá polarita. To znamená, že mě je úplně jedno, kam připojím plus a kam minus, anebo to můžu dát do střídavého obvodu, aniž by mě hrozilo jakékoliv riziko. Tady jsem pak s vámi vybral jeden kondenzátor 3D Y, což je keramický kondenzátor, a ten je certifikovaný tak, aby nedošlo jen tak jeho průrazu. A takže je můžeme najít například ve filtrech, kde jsou spojené mezi ochranný vodič a fázi, anebo mezi ochranný vodič a nulu. Takže se nemůže jen tak stát, že by se prorazili a dostala by se fáze na kostru zařízení. Pak tady mám foliový kondenzátor, ten je ve třídě X, ty můžeme vidět ve spínaných zdrojích ve filtrech právě, a ty mají kapacitu většinou okolo stovek nanofaradů. A ty bývají, jak jsme si ukazovali, pásmou propust, tak ty bývají mezi pracovními vodiči, aby blokovaly vysoké frekvence. U těch foliových kondenzátorů také není důležitá polarita, tak je můžete opojit do střídavého obvodu a nemusíte vůbec řešit plus a minus. Jako posledního zástupce mám elektrolytický kondenzátor. S tím už je to trošku horší než s těma dvěma předchozíma. A to zaprvé proto, že je naplněný kapalinou, jak už slyšíme v názvu, že je v něm nějaký elektrolyt. A kapalina samozřejmě je schopná se uvařit, když to zahřejeme, a výpady můžou kondenzátor roztrhnout, takže pak může dojít k explozi. A tak je důležitá polarita, tady musím zapojit minus a tady musím zapojit plus, tak jak to mám označené, protože v opačném případě dochází k chemickým změnám a kondenzátor může rovněž explodovat. Tady toto vyschání je taky příčinou zvýšeného ESR odporu, který se právě musí měřit a je důležitější než kapacita pro nás. Když máme například spínaný zdroj, tak tam se může stát, že kondenzátor má naprosto v pořádku kapacitu, jak vám teďka ukážu fotku. A zároveň má ESR odpor v řádu desítek ohmů a tento kondenzátor je pak samozřejmě nepoužitelný. Naproti tomu mají elektrolytické kondenzátory obrovskou kapacitu. Tady se bavíme řádově o mikrofaradech a až milifaradech, to znamená, že mají klidně tisíce mikrofaradů a existují i takzvané superkapacitory, které mají kapacitu v řádu faradů. Tak jo, tohle by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Natáčel jsem ho celkem dlouho, proto jsem se snažil, aby to bylo na trošku nižší úrovni, aby to pochopil opravdu každý, tak doufám, že vám pomohlo pochopení nebo aspoň zapamatování tato pomůcka, kterou jsem si k tomu vyrobil. A pokud jste se něco nového dozvěděli, prosím dejte like, případně odběr pro další podobná videa.